Čau, já tě vítám u dalšího videa. Dneska se podíváme na to, jestli jste připravený teďka v úterý na vibe, anebo na kterýkoliv jiný vibe, to je jedno, můžete to použít i na ten další tohoto video. Každopádně teďka aktuálně v úterý 20. srpna nás čeká vibe v Tarkovu. Takže na to potřeba se trošičku připravit, minimálně ti, co z vás budou probíhat prvním vibem, tak abyste věděli co a jak, a nejlépe, abyste vyšli co nejrychleji až do 15. levelu a byli úplně v klidu. Tak, jak už jsem na začátku zmínil, 15. level je takovej mezník, co se tohodle týče, takže je určitě dobré dosáhnout 15. levelu, abyste se dostali k otevření Flea Marketu a mohli nakupovat případně další a další věci, které budete potřebovat, ať už pro svůj hideout, ať už pro svůj stežku, ať už na zbraně a tak dále. Takže 15. je takový mezník levelu, který vy potřebujete dosáhnout. Nehledě na to, jak nejrychleji to udělat, tak samozřejmě vždycky je lepší být na všechno připraven. Jak už víte, tak budete začínat s questama, který byly i minulej vibe, i ten předminulej vibe. Maximálně budou nějaký mini změny, ale myslím si, že by to mělo být všechno víceméně stejné. A tím pádem, pokud my víme, že už něco takového bylo, a samozřejmě ty zkušení hráči vědí, co přesně mají sbírat, co budou potřebovat za 10 levelů, za 15 levelů, za 30 levelů, tak je dobré, abyste to věděli i vy, protože štěstí přeje komu? Co? Připraveným, přesně tak. Vám navrhuju tady tu stránku. Pro každého začátečníka je to dobré, já jsem to sám zkoušel a to jako začátečník se úplně neberu. Sám jsem to zkoušel a je to úplně super, protože já když jsem hrál třeba hardcore mod, anebo případně já mám rozjetých několik účtů navíc, protože v průběhu toho vipu třeba začínám od začátku a tak dále. Tak tady to je úplně super, protože pak se mi v hlavě nemotá, kde questy mám hotový a kde nemám. Tak vám doporučuju Tarkov Tracker. Odkaz budete mít v popisku tohohle videa, takže určitě když tak na to klikněte a můžete se tam případně přihlásit a tak dále. Můžete to kombinovat, jinak nemusíte nic, je to čistě jenom na vás. Ale je to určitě super stránka na to, abyste věděli, co a jak sbírat a jak to víceméně půjde postupně za sebou. Na Tarkov Tracker, když se otevřete tuto stránku, tady máte první tohleto, takže víte, že vás čeká 350 questů, což je dobré, že? Potka. A 871 předmětů. Potka. Tak, my když si tady dáme hideout, tak i víte, teďka tam je momentálně akce s pevkem, takže to bohužel ne, ale když máte hideout, tak i víte, co na to budete potřebovat. Každopádně vás zajímá needed items. OK, needed items. Zde budete vědět v podstatě, co potřebujete najít na questy, případně co budete odevzdávat na questy, abyste postoupili dál v levelu a u toho obchodníka pokročili dál a dál. Jo, takže samozřejmě je tady i slavný gas analyzer a měla by tady býti. Automaticky vidím salevu, automaticky vidím gas analyzer. Okamžitě valím domů do stežky, protože to jsou věci, které fakt potřebujete nutně. A samozřejmě v rámci toho, že to budete takhle odevzdávat hezky, tak budete získávat i na základě toho za splnění questu expy, různý peníze, výhody, předměty a tak dále. Takže je potřeba dělat questy. Tak, vždycky, když nějaký ten předmět najdete, tak se to tady můžete odškrtnout rovnou, můžete to mít zapnutý vlastně při hře, můžete si to odškrtnout, tím pádem budete vidět, že potřebujete třeba už jenom dva, jeden a tak dále, nebo případně už budete to mít splněný a můžete si to takhle hezky v klidu pokročovat a tak dále a tak dále, jo. Co se týče gunsmithů jako takových, tak určitě na to používejte Tarkov Wiki. Pro vás je důležité udělat gunsmith level 5. To je pro vás důležitý, takže s gunsmithem nepolevujte, dělejte ho hnedka od začátku. A je to z toho důvodu důležitý, protože dostanete ammunition caseku, nebo teda dostanete. Můžete si ji vybartrovat u mechanika, takže to je pro vás důležitý, abyste měli kde skladovat svoje náboje, protože náboje vám budou zaplňovat stež, protože potřebujete jich hodně. A zároveň na začátku si jich za stolik nekoupíte a když už tak to budou takový hodně špatný náboje, takže pokud najdu nějaký dobrý, tak je potřeba je někde uschovat, tak aby vám to celý nezabíralo stežku, tak určitě dostat se na gunsmith level 5 a tam budete mít pak možnost u mechanika mít barter, vlastně ammunition casey, takže to je pro vás taky dost důležitý. Pokud by vám nevyhovovala tahleta stránka, tak tady mám pro vás druhou stránku, což je tohleto, to je největší univerzál, takže zde máte všechny předměty. Plus dole pod tím máte i klíče, pokud najdete klíče, tak abyste věděli, který ten klíček nutně potřebujete, protože vám otevírá nějakou questovou linku, případně nějaký quest a tak dále. Takže to jsou věci, které tady máte napsané a nebudete mít pak problém, když najdete klíč, tak si řeknu, hele, je ten klíč důležitý? Ne, prostě tady to mám napsaný, podívám se, je to třeba pro úkol, je to třeba na odevzdávání a tak dále. Takže určitě tyhle ty
věci taky sledovat a zkoumat. Takže vzhledem k tomu, že to bude taky jeden z prvních vipů za hodně dlouhou dobu, kdy vlastně můžete prodávat i na Flea Marketu předměty, které nejsou Found in Raid. Found in Raid je item, který má tady tu fajfku vždycky dole, má tady takhle tuhletu fajfku dole u toho předmětu. To znamená, že je Found in Raid. Znamená, nalezli jste ho v raidu a odešli jste s ním úplně v pohodě. S tím, že pokud byste zemřeli a měli ho tady, tak ta ikonka automaticky zmizí a není to Found in Raid jako třeba tady u tohohle. Jo, prostě tady není Found in Raid. Tak je potřeba brát důraz i na to, že tentokrát byste mohli teoreticky vydělávat i tím, že u obchodníka si něco koupíte a můžete to zpětně prodávat na Flea Marketu, tím pádem můžete vydělávat více a více peněz. Další věc, která je důležitá ve hře, tak je to, že musíte trošku počítat do budoucna a vědět, že třeba pokud byste chtěli Bitcoin farmu, tak na začátku wipeu grafiky jako takové jsou dost levné, stojí kolem 50 až 100 tisíc a je dobré investovat do těchto grafických karet už i vzhledem k tomu, i kdybyste tu Bitcoin farmu nechtěli, tak pak následně ji můžete prodávat za 300-400 tisíc v nějakém tom mid-wipeu, třeba o měsíc a půl později, takže si úplně jednoduše dokážete takhle nafarmit peníze. Další věc je, otevírají se vám různý bartery a tak dále, můžete směňovat, ať už je to třeba Bitcoin nebo tak něco, a zároveň to rovnou stříle třeba terapistě a budete mít další income peněz. Na tohle to berte zřetel, nepodceňujte to, protože peníze v Tarkovu jsou dobré. Dobrou zprávou pro vás, pro všechny samozřejmě i je, a já jsem za to taky hrozně rád, že by tento vibe mělo být udělaný to, že vlastně všichni na začátku vipu kupujeme samozřejmě u Jägera po dokončení úkolu Introduce od mechanika, tak kupujeme dvě brokovnice, ok? MP133 kupujeme. Takže tyto dvě brokovnice kupujeme, ale samozřejmě byly tady nastaveny nějaký globální restocky. To by tento vibe nemělo být, takže bez problémů byste měli nakoupit všechno na váš osobní restock. To znamená, že každý ten předmět můžete koupit třeba po 3, 4, 5 kusech, záleží, jak je to nastaveno. A je to jenom pro vaši osobní potřebu, což je za mě úplně v pořádku. Zároveň vám to urychlí ten proces, protože spoustakrát se čekalo na to, až tady konečně, tady nahoře bude čas, až uplyne, abyste si mohli znova obnovit ten restock a koupit tu brokovnici nebo cokoliv jinýho, jakýkoliv jiný předmět. Což dost podstatně urychlí hru jako takovou a samotnou. Takže určitě tohle je dobrý způsob, jak teďka postupovat i v Tarkovu jako takovým. Pokud se dříve dostanete k nějakému předmětu, který třeba ještě ostatní nemají otevřený, jako je třeba shift, tady ten předmět, jako je třeba ten shift, tak ten se musí otevřít, tak pokud se k němu dostanete dřív, tak ho můžete víceméně kupovat na svůj restock a zároveň ho prodávat na Flea Marketu za docela dost peněz, takže další krásný peníze. Takových předmětů je tady daleko víc, já vám tady s tím nebudu jakoby zdržovat, spíš vám jenom ukazuju, jak by to tak zhruba šlo udělat, jak byste mohli jednoduše vydělat penízky. A pak se taky nesmí zapomenout na to, že můžete hrát i samotnou MP5, protože samozřejmě MP5 je taky na Gunsmithový quest, takže byly furt vyprodaný lišty, tentokrát lišty vyprodaný nebudou, protože budete si moct koupit na svůj osobní restock a mohli byste si zahrát krásně MP5. Takže na MP5 dáte akorát vrchní lištu, dáte tam nějaký holo a máte krásnou dobrou zbraň na ničení nepřátel. Jo, MP5 sama o sobě nemá skoro žádný recoil. Náboje na začátku do vipu jsou dostačující, takže hlavně nemusíte prodávat ten odpad a trash netka na začátku. Já vám udělám samozřejmě ještě samostatný video, co hrát, který zbraně na začátku vipu, abyste to měli v klidu, abyste věděli na nějakou inspiraci nad čím popřemýšlet, co můžete víceméně použít, mělo by to být nějakých 5 až 7 zbraní, takže můžete víceméně použít. Takhle jenom v tomto videu vám doporučím hrát nějaký malý AKčka, to znamená 5,45 ráži, protože ty náboje jsou strašně dostupný, mají skoro každý skevy a ty zbraně jako sami o sobě, tím, že už je zredukovaný i recoil, takže i bez nějakých attachmentů se dá dost dobře střílet s těma zbraněma, tak jsou superový. Dále bych vám chtěl připomenout, co se týče i hideoutu samotného, tak nezapomeňte na to, že některé věci, které upgradeujete v hideoutu, teďka tam bude teda jenom pevko, jo, ale když budete upgradeovat v hideoutu, tak tam budou třeba žárovky a tak dále, tak vy, když si je dáte sem do své prťky, tak i když s tím zemřete, tak furt to můžete použít na upgrade toho samotného hideoutu, což je pro vás úplně super. Takže na to nezapomínejte, tím, že to potřebujete jenom do hideoutu, neznamená, že to musíte mít found in raid. Na to myslete a berte na to zřetel. Tak další věc je, co teďka ten vibe bude následovat, tak samozřejmě s tím bude spjatá i arena jako taková.
Takže kdo máte přístup do arény, případně máte možnost hrát arénu, tak vlastně máte teďka momentálně v Tarkovu i obchodníka Refa. Ten Ref není vůbec špatný, ale až na druhém levelu. A k tomu, abyste se dostali, tak samozřejmě potřeba splnit nějaký questy, ať už odehrání v aréně, ať už dělání v Tarkovu. Takže určitě doporučuji si ho odemknout, jsou tam čtyřkový armor vesty, jsou tam, je tam SR-ko za barter a tak dále za ty GP coiny. Takže určitě by to nebylo úplně špatný. Každopádně, co je taky potřeba brát potaz to, že vy potřebujete level 15 na Flea Market. Neříkám, že to máte dělat, ale v aréně, je možnost rychleji vyexpit vaši postavičku, co se týče levelu. To znamená, že jste schopni udělat rychleji ten level, ten 15. level v aréně, než v Tarku jako takovým. Pokud to samozřejmě neprojde nějakýma debuffama nebo tak něco, ale zatím to tak jakoby je, že vlastně když budete hrát arénu, tak vlastně teoreticky můžete nafarmit takhle rychlejc peníze, nebo rychlejc, nafarmíte peníze a do toho ještě si uděláte level, to znamená, že můžete začít třeba od 15. levelu až samotným Tarkovu. Jediná nevýhoda, jaká tam je, takže budete mít sice peníze, co se týče jakoby z arény, ale nebudete mít vlastně ty věci a ty předměty, takže pojedete vlastně od 15. levelu úplně ty začátečnické questy, což zase na druhou stranu úplně nevadí. Mohlo by to vadit samozřejmě, pokud půjdete na Ground Zero a tam je to do levelu 20, takže máte 5 levelů na to stihnout, vlastně udělat si ty questy a byste pak nepotkávali nějaký super čupr gigachedy. Tak, dost důležitou věcí, co vám teďka tady zmíním a je to jako poslední věc, tak hlavně nezapomeňte na to, že Vibe je reset vlastně účtu, takže všem se resetne účet, všichni zjištění na novo. A samozřejmě tím, že to takhle je a je to dost oblíbená mechanika té hry jako samotný, tak to bude mít obrovský nárůst opět hráčů. Obrňte se trpělivostí, ok? Budete se dlouho loadovat do zápasů, budete prostě na všechno deal čekat, občas to bude zabugovaný, občas ta hra bude padat a tak dále. Málo kdy, který vibe se stane to, že by to všechno jelo úplně krásně a ladně, ale opravdu se na tohoto připravte, že třeba i jenom čekačku na skava, když si budete chtít dát, tak to může trvat třeba 15-20 minut, zatímco když budete za PMCčko, tak to bude o dost rychlejší, ale samozřejmě skiff je potřeba k tomu, abyste našli třeba nějaký předměty, abyste si jen tak zadarmo viděli a tak dál. Tak jenom abyste s tím počítali, protože každý vibe to víceméně funguje tak nějak jakoby stejně. To bylo z tohoto videa úplně všechno. Já doufám, že vy jste připravený na vibe a já se budu těšit v úterý. Čego bylo, zdar.